Tak vítejte u historicky prvního dílu našeho klubového podcastu. Sledujete Malý velký podcast. Tak znovu ještě jednou jsem si Malý velká, dívej se, vole, Rejžo. Vítejte u historicky prvního dílu našeho klubového podcastu. Sledujete Malý velký podcast. Show, která vás vezme přímo do kabiny na střídačku a do zákulisí klubu HCM Warriors Brno. Na úvod se asi představíme, naše jména je Filip Sabol a Jiří Sikora a společně vás budeme tady provázet cca hodinkou podcastu, kde si podíváme pod pokličku ten nejzajímavější nebo nejrychlejší kolektivní hry na světě a primárně našeho klubu HCM Warriors Brno. Tenhle podcast děláme pro všechny hráče, rodiče, fanoušky a partnery klubu. Řekneme si, jak klub funguje zevnitř, budeme mluvit o vizích, úspěších, výzvách, které před brněnskými bojovníky stojí. A koho jiného si na úvodní podcast pozvat než toho nejvyššího, nejzkušenějšího, nejvíce vzdělaného trenéra a zároveň předsedu pana magistra Jiřího Janáka. Tímto tě vítám a pojďme asi rovnou na úvodní buli. Jiří, pro lidi zvenčí je hokejový klub hlavně o tom, co vidí na ledě. Jak ale vypadá běžný den předsedy Warrioru, co všechno se musí stát v zákulisí, aby klub s tolikatí mládežnickými kategoriemi mohl fungovat? Tak nevím, jestli, dobrý den, nevím, jestli předsedy, ale určitě to není one man show. To znamená, není to pouze o předsedovi a je to o všech lidech kolem, kteří jsou neviditelní. Začneme tady neviditelnou paní Veronikou přes trenéra do malých klubů Filipa, juniorů a poslední uklízečku. A úkolem předsedy obecně, já vždycky říkám, je, že stát na tom můstku lodí a určovat směr. A hlídat, když se řekne, že se jde na sever, tak aby se jel na sever, nechávat určitou volnost všem členům toho realizačního týmu a klubu, jestli to severovýchod, severozápad, tak to neřešit, ale v momentě, kdy ta loď hrozí, že tím kormidlem otočí na jih, tak zasáhnout a udržovat ten směr. To znamená, řekl bych, že primárním úkolem předsedy v našem klubu je dohlížet na to, aby ty kroky směřovaly k naplnění vize, cílů a důvodu existence klubu. Než se dostaneme k nové sezóně, pojďme se vrátit ještě v krátkosti k té uplynulé. Jak bys ji hodnotil? Co se povedlo, co se nepovedlo? Těžká sezóna. Co se nám povedlo? Povedlo se nám rozšířit realizační tým trenérů. To je obrovský velký úspěch a z těch nových trenérů, kteří začali pouze jeden po vzájemné dohodě ukončil činnost, což je, bych řekl, obrovský úspěch. Podařilo se nám rozšířit členská základna, úspěch. Podařilo se nám udržet soutěže, co se týká ligy juniorů. Víceméně v suchém tričku jste to prošli. Uhráli jsme extraligu U15, to znamená jsme dvouáčková akademie. A co se týká těch kategorií žákovských od 8. třídy dolů, tak tam bych řekl, že se nám daří minimálně trenéry přesvědčovat nás o, řekněme, jednotném přístupu k trénování a vůbec k filozofii rozvoje hráčů. Jestli můžu na to navázat, ty jsi už vlastně zmiňoval, že tvým úkolem je nějakým způsobem korigovat tu cestu k té vizi a tomu cíli, tak třeba pro ty lidi, kteří neznají Warrior úplně, nebo Warriors, co je naše vize a co je naším cílem našeho klubu, malého klubu, nejsme největší klub v Brně, ani v republice rozhodně, tak co je tím naším cílem, tím hlavní prioritou? Vycházíme z toho, že jsme tady spojeni s základní školou ÚVOZ, historicky od roku 1978. To znamená, naším cílem je vychovávat hráče pro velký hokej, v rozsahu, řekněme, ideálně v rozsahu 2-3 hráčů pro velký juniorský hokej. A všechny ostatní děti a později mladé muže udělat z nich dobré lidi s láskou ke sportu a v neposlední řadě jim umožnit díky hokeji projít období puberty. Což je takový přehlížená téma nebo přehlížená oblast, ale řekl bych, že zásadní. Doplňující otázka, daří se nám to dlouhodobě? Naplňovat ty cíle? Ano, vypadá to, že ano. Ty jsi byl letos trenérem 9. třídy. Určitě složitá sezóna. Zajímala by mě jedna věc, ten herní systém té soutěže letos. Jasně. Přišlo mě to vůči těm klukům, kteří jsou víceméně pořád ještě děti, tak jakoby opravdu krutý, protože jsme vlastně prošli všemi těmi částmi.
hráli jsme všechny ty baráže, jak to pro ně bylo náročné a myslím, že to je správně takhle mladý hráče už dostávat pod takový tlak. My jsme se o tom opakovaně bavili, že to je vlastně soutěž, kterou hrajou ještě 14letý děti, ale založená na dospěláckých pravidlech. Což samozřejmě sebou nese obrovský výzvy. Plus té 9. třídě je to ještě kombinace školních povinností, to znamená přijímačky na střední školu, takže ten tlak je obrovský. Jo. Každý klub, co hrál tu soutěž, chtěl říkat, ano, pojďme to uhrát, musíme to nejdříve, musíme zachránit, pak se dívejme případně na nějaký playoff. To znamená, ten tlak nebyl jenom od nás, od trenérů, ale byl od celého klubu, bylo to i ve škole a já si myslím, že největší tlak byl od rodičů a to bezprostředního okolí těch dětí. Může to ty kluky spíš jakoby posílit do budoucna, nebo je to i třeba psychicky jakoby natolik vysílit, že třeba to může mít i negativní následky do budoucna? Obecně to hokejové prostředí volalo potom, aby se už v 9. třídě zkvalitnily zápasy a aby tam byla velká konkurence. Jo? Na druhou stranu, tím, že to ještě jsou děti a hrálo se podle dospěláckých pravidel, tak řada těch trenérů cítila a mě nevímaje, že v určitých situacích některé ty děti jakoby mentálně ztrácel a ohrožoval ten vztah toho trenér-rodič nebo trenér-hráč. Protože samozřejmě potřeboval, nebo cílem bylo uhrát to a nese do sebou určitý pravidla, které pro ně byly těžko pochopitelné. Ještě jedna doplňující otázka tady k tomu mě zajímalo. Ten vztah, nebo respektive jak těžký bylo vysvětlit rodičům, že víceméně je to pořád dětská kategorie, ale zároveň už to je extraliga a hraje se o udržení jakoby nejvyšší soutěže pro ten klub, což je taky jako důležitý. Tak jak to bylo těžký třeba letos ten vztah trenér rodič, jestli tam třeba nedocházelo k nějakým tak víš sám, že docházelo větším či menším třenicím. No, obecně, když to hodnotím s 2měsíčním odstupem, tak si s kolegama myslíme, že jsme to uhráli se ctí, ale samozřejmě jeden hráč jakoby to neustál a po sezóně nám skončil. Jo, to byl kluk, který je šikovnej, biologicky opožděný, což je velký téma samozřejmě v tomto věku. To znamená, bavíme se o tom, že on hrál proti 2 až 4 roky starším dětem, nebo už hráčům. To znamená, vysvětlovali jsme mu, pojď pracovat, příští rok bude, pokud to bude nesestupová soutěž, bude to příležitost pro tebe a dostaneš svůj prostor, ale on prostě po sezóně se rozhodl, že odejde a prostě respektujeme to. Já bych dal ještě další doplňující otázku k té sezóně 9. třídy. Víme, že rozdělená je ta soutěž na 2 kategorie, východ-západ, dejme tomu. A my jsme tím, že jsme byli v té baráži, tak jsme se střetli vlastně s tou druhou skupinou. Jak bys hodnotil, dejme tomu konkurenčně, který prostředí je víc konkurenčně? Jestli to naše prostředí, dejme tomu tady na tom východě nebo na tom západě? Podle tvýho nějakého objektivního hodnocení. To bylo rozdělené na 3 skupiny, východ, střed, západ. Jasně. No. Obecně, jestli narazíš na to, takže se říká, že obecně v Čechách ty týmy jsou kvalitnější. Jo. Pro nás těžko říct, protože my jsme, když jsme hráli už tu skupinu Playdown, tak jsme tam měli 2 týmy, jednoho ze středu, jednoho z západu, jednoho ještě z východu. To znamená, ty týmy, s kterými jsme se setkali, byli herně vyspělí. Jo. Ale je potřeba si uvědomit, že tam byl Chomutov, což je velký klub, který má extraligu dorostu měl, dneska je to extraliga U18, na hraně extraligy U20, jo, to znamená velký ambiciozní klub a do toho Říčany, který taky nejsou jako normální klub ve smyslu, že to je Chápeme. Jo. A čím si myslíš, že to je, že ty kluby vlastně, je to tím, že ty kluby mají ty extraligy dorostu a tak dále, že tím proto jsou tak silní? Nebo konkurenční, silnější v té konkurenci, než třeba my, kteří jsme malý klub do jisté míry? Tak je to otázka, může to být, určitě je to faktor. Jasně. Jo, pokud se budeme bavit pak U16, tak samozřejmě tam, a to je něco jakoby de facto proti nám, jakoby našemu klubu, ale v rámci té organizace soutěží kluby, kteří nemají extraligu 18, tak budou si muset najít místo a oprávněnost té existence a řekněme význam pro český hokej v rámci té extraligy U16, že samozřejmě tam ta návaznost není. Jo, to znamená, to je jeden faktor.
A druhý faktor je, s kterými se teďka setkáváme, že ty kluby na západu, někteří jsou velmi, velmi asertivní, co se týká přestupové politiky. To znamená, je otázka, když hrajete s některým týmem ze západu, kolik je tam vlastních odchovanců. Vraťme se k tobě Což neříkám, že je špatně. Jo. Vraťme se k tobě jako předsedovi, jak moc důležitý bylo pro klub udržení té extraligy U15. Pokud bychom to neudrželi, tak druhý den by normálně vyšlo slunko, chleba by levnější nebyl. To znamená, nechci říct, že je to primárně imidžová věc. Na druhou stranu, my jsme udrželi tu extraligu 15 a stejně nám odešli hráči do 9. třídy na druhou stranu České republiky na západ. Jo, odešel nám hráč do Kladna, odešel nám hráč, který jde do 9. třídy, nám odešel do Karlových Varů. To znamená, jestli bychom ta soutěž byla nebo nebyla, reálně to nehrálo žádnou roli. A bereme tohle, že ti kluci odchází do těch velkých klubů jako nějaký pro nás plus, že jsme vlastně vychovali ty hráče pro ten velký hokej? Nebo je to brzo pro ten odchod ještě od nás? My říkáme, že do 9. třídy jsme být konkurenceschopní, hrát rovnej hokej s každým v České republice. Ty podmínky tady samozřejmě, co se týká vizuálu, nejsou bůh ví jaký. Na druhou stranu nám nebrání v tom tady vytvářet nebo spolupodílet se na rozvoji hráčů pro velký mládežnický hokej. Jo. To je jedna věc. S tím souvisí, že u nás to bylo nastavené tak, že rodiče, když nám přicházeli, tak uzavírali s námi dohodu, že u nás budou do konce 9. třídy a kopírovali tu 9letou školní docházku. Všichni víme, že poslední 2 roky tenhle konsenzus přestal platit a ty rodiče, když přišli, tak jsme si na to podali ruku, podívali jsme se hluboko do očí, oni přišli nejenom se mnou, ale i s těma trenérama, oni přišli, podali si ruku s ředitelem, s tou třídní učitelkou, ale nebránilo jim to v tom, aby za rok, za 2 odešli jinam. Jo, to znamená, za mě logický a přirozený je, že ti hráči, pokud přichází někam na střední školu, jdou do větších klubů. No, to ano. Do té 9 osobně bych to neudělal svýmu dítěti. Na druhou stranu každý ten rodič jako vykonává ty rodičovské práva, když to řeknu. To znamená, je to na rozhodnutí toho rodiče a mu to přísluší jediný. A kdyby chtěl nějakého toho hráče u nás udržet, tak co je vlastně naší největší předností jakoby klubu Warriors Brno oproti ostatním klubům? Máme nějakou velkou přednost třeba, co ostatní nemají? Bavíme se o těch kategoriích starší školní věk. Jo. Bavíme se o starší žáci a dejme tomu 9. třída ještě pořád základní škola, dejme tomu. My v klubu naší velikosti a našeho typu mají možnost hrát klíčové role, mají dostatečný ice time a mají možnost hrát proti nejlepším hráčům, to znamená první obránce má možnost hrát proti prvním obránci Sparty, Třince, Liberce. No, to znamená, jsem o tom hluboce přesvědčený a ty de facto taky, kolega nevím, o tom, že to je velký přínos. No. Souhlas. No, nám se ale dneska stává a vidíme, že ti hráči odchází už do 9. třídy a jdou do toho nového klubu s tím vědomím, že tam budou hrát někde 5., 6. obránce. No, to znamená, to je otázka, jestli hrát radši ve 3. 5 v klubu, který ale samozřejmě bude daleko více vyhrávat. Jasně, perspektivnější pro ty kluky. A nebo hrát takový první obránce v klubu, který tolik těch bodů neudělá. A teď samozřejmě zase musíme balancovat, co se týká výsledku na tabuli a hráčského rozvoje. Jasně. Od příští sezóny přibude další kategorie. Už to tady tak okrajově zaznělo, už 16. Ano. Jak to vnímáš? Myslíš, že to je dobrý krok od svazu? Protože když to vezmu za sebe, tak přece jenom tady už taky pár let trenérsky trávím a upřímně nepamatuju si snad 2 sezóny, že by byl systém soutěží pod jakýmkoliv vedením v Praze jakoby stejný. Že víceméně každý rok se mění systém soutěží, kategorie, jestli je to správně, jestli by třeba aspoň opravdu 2-3 roky neměl být stejný systém soutěží a ještě zpět jako k té kategorii U16, jestli je to správný krok, jestli je dostatečný počet hráčů na to, aby vznikla další kategorie v dnešní době. Složitá otázka. Nikdo neví. No, já jsem slyšel názor, dokud neskusíme, nebudeme vědět. No. Na druhou stranu
asi to manažerské rozhodnutí by se měly dělat na základě ostrých dat a faktů. No, takže předpokládám, že kdo to rozhodnutí dělal, tak ty data má k dispozici a dokázal to analyzovat. První nějaký feedback, co já vnímám v našem klubu a co tak slyším v rámci Moravy, tak v kategorii U16 ta situace je daleko složitější než U15. To znamená, vypadá to, že těch hráčů není úplně přehršel. No. A samozřejmě už jakoby pro nás je to daleko složitější nabídnout s čistým svědomím tomu hráči, aby u nás působil v U16 a být přesvědčen o tom, že je to pro něj přínos. No, pokud jsme kopírovali tu 9 v U15, tak tam je to úplně bez diskuze, zejména u našich hráčů. V té kategorii U16 máme kluka, který sem přišel z jiného klubu dřív, byla dohoda, tak bude dokonce 9, teče a dělá přijímačky v Karlových Varech, dostal se tam na střední školu, naprosto logicky tam odešel. No, tak OK. No. Ale přetahovat semka kluky, protože nám po sezóně odešlo 7 hráčů. Z toho kádru, kde jsme skončili 23 z 30, v kategorii 15, tak nám 7 hráčů odešlo. 2 Karlový Kary, a samozřejmě odešli ti klíčoví hráči. 2 do Karlových Varů, 2 do Komety, 1 do Zlína, 1 jsme se dozvěděli včera, že do Vítkovic a Natka si hledá nějaký ženský jakoby kolektiv, což je samozřejmě přirozená věc. A těch 7 nových, co přišlo, logicky nedosahuje kvality těch 7 hráčů, co odešlo. Tady a teď. Jo, za půl roku to může být třeba něco jiného, oni mají chuť pracovat, jsou taky optimističtí, to znamená, ano, pojďme do toho, ale ta kvalita určitě u nás je nižší, než co tady byla k 12. dubnu, když končila sezóna. To je potřeba si přiznat. A stejnou zpětnou vazbu mám od řady klubů. Já bych možná navázal na to z trenérského hlediska. Ty jsi to trošku nakousil, že s těma klukama se dá pracovat. Co pro tebe je to stěžejní nějaká, ani ne schopnost nebo dovednost, ale co ten klub musí mít, aby si řekl, jo, tebe já chci do toho týmu, jako trenéra. Teď se bavíme jako trenérského hlediska, ne jako z předsedy. Co ten klub musí mít? Musí umět nějaké věci na suchu, musí něco na ledě, nebo musí mít v to hlavě srovnaný, nebo musí chtít, nebo co je pro tebe to hlavní? Takový mix. Jo. Okay. Jo. To znamená, vidíš hráče, zaujme tě něčím, nějakou chemii, něco tam vidíš, jo, z jinýho trenéra ten hráč nezaujme. Jasně, 100 lidí jsou chutí. Jo, to znamená, ale určitě to nejde bez charakteru, bez pracovitosti. Jo, to je úplně zásadní věc. Za mě, já jsem jakoby zaměřený hodně na procesní stránku, to znamená, mým cílem je den za dnem, týden za týdnem jsme byli lepší. Což samozřejmě s sebou nese jakoby problémy, protože řada lidí, kteří si to spíš chtějí tak jakoby užívat a ne úplně pracovat, tak to s sebou nese určitý konflikty a střety. Když někdo říká, pojďme to dělat na 100% a někdo řekne, OK, dali jsme gól. No, jako to přece je dobrý, jako, nebo vyhráli jsme. Jo. Takže v podstatě se musí hlavně sotožnit s tou filozofií naší. A předpokládám, že pro tebe bude lepší hráč, který chce pracovat a je méně talentovanější než hráč, který pracovat nechce, ale je talentovaný. Jestli to chápu správně. Tak to je jakoby, to tak nechci úplně říct, protože ti hráči, zase, kteří jsou talentovaní, můžete je přesvědčit, aby pracovali. Jo, takže to trošku je psychologie toho trenéra. No, ty troublemakeri, jakoby to zase samozřejmě můžou být úplně rozdíloví hráči ve finále. To tak většinou bývá právě. No, ale my jsme teďka, ale úplně ta sírová realita je taková, že my v té U16 jsme měli na tryoutu 18 hráčů, vzali jsme jich 8 a ti, co jsme nevzali de facto, tak ta kvalita byla taková, že to asi bylo neslušitelné už s tou soutěží. Jo, to má, nechci říct, že bereme každýho, ale v první fázi jsme nabrali hráče a teď uvidíme, protože takhle, když se s někým bavíš, tak každý ti všechno odsouhlasí, ale poznáš to vždycky až v krizi. To znamená, až se ten hráč se dostane do nějaké únavy a do nějakého pracovního stereotypu, tak poznáš, že ten hráč reaguje. A v této kategorii jsou to ještě rodiče, což to je juniorce už není, ale ty tady vlastně pracuješ s rodičema. Jo. To znamená, je to takový trouhelník, že hráč, rodič, trenér a tam se pak už uvidí. Já ještě doplním, jestli můžu kolegovat, že už je znadechovat teda, ale když jsme u toho tryoutu, říkal jsem, 18 hráčů se tam přihlásilo, což je za mě slušný počet. Z jakého okruhu těch měst, nebo odkud ty kluci se k nám hlásí? Je to okolí jenom čistě Brna, nebo jsou to třeba z celé republiky? Jsme tak silní, že jsme jakoby jméno už v republice?
Ne, to není o jménu, ale je to té soutěži. Určitě. No, to znamená, my tam máme 2 hráče, tam máme ze Šumperku, zase jakoby lehce logická věc, nebo přirozená, Šumperk tu soutěž neudržel, to znamená, ti hráči ambiciózní, hledají někde uplatnění, no, takže Olomouc, Brno, Poruba a tak dále, co mají nejblíž. Mám, ale samozřejmě ti úplně rozdíloví hráči jdou do 4áčkových akademií. Dává to smysl. Jo, to znamená, my tím, kde se nacházíme geograficky, máme tady silnou komunitu Slováků, jo, to znamená, pracujeme i tady i se Slovákama, budeme mít asi zase 2, tu plnou kvotu pro cizince, takže tak. Takže jaké jsou cíle sportovní, ale i třeba ty mimo sportovní pro příští sezónu? Co se týká Klubové. Ty klubové cíle, že musí být rozděleny na řadu podcílů. Protože říci, že chceme vychovat 2 hráče pro velký hokej, tak to ti každý to odsouhlasí, zejména z těch rodičů v těch nižších kategoriích, protože oni si myslí, že to jejich dítě bude jedno z těch 2. No, oni neslyší to, že díky tomu hokeji by třeba mohli absolvovat jakoby středoškolský nějaký život a nebudou někde sedět tady na lavičkách po škole, ale budou se něčemu věnovat. Jo, to znamená, když to vezmu od na nejvyšší kategorie, to znamená juniorů, rádi bychom byli, aby jsme hráli zase v klidný střed. Když se nám podaří playoff, jak říkal pan trenér juniorů, tak budeme nadšení. Jo. Co se týká U16, tak nevíme. Tam v tou soutěží se budeme prostě seznamovat. Pro nás, my jsme byli zařazeni do skupiny střed, což bude extrémně složitý, zejména mentálně. Že tam jsou všechno 4áčkové akademie, Liberec, Boleslav, Sparta Slávie, Hradec, Pardubice, Jihlava. To znamená nám se, jo, takže tam kromě té, řekněme, sportovní výkonnosti bude rozhodovat ještě hlava. Že nám se reálně může stát, co mě říkají někteří kolegové z jiných klubů, že uděláme 1 vítězství za sezónu. Na druhou stranu U17 doteďka to bylo tak, že se do prosince hráli základní části a byly tam kluby, které opravdu dělali 3-4 body, ale věděli, že od 1. ledna začíná nová soutěž o záchranu a byli na to připraveni, to znamená zvládnout, co to dá. Pokud se nám podaří ten triumvirát, hráči, rodiče, realizační tým a klub jít jednou cestou a uvěřit tomu, že naším cílem je se připravit de facto na ty boje o záchranu, které začnou pro nás 16. ledna. Takže už s tím do té sezóny půjdeme? Tak my chceme vyhrávat každý zápas. Na druhou stranu vítězství není úplně to nejdůležitější. Ten výsledek není to vítězství. Když se na to podívám bez emocí, tak si není, asi by bylo příliš optimistické nebo až asi naivní si myslet, že ze 4 zápasů s Libercem 3 vyhrajeme, nebo ze Spartou, ať někoho neurazí. Jo, to je prostě jedno. Ta síla nějaká je toho týmu, ale určitě bychom měli dělat dílčí kroky a k 1. prosinci ten mančel by měl vypadat daleko líp než k 1. srpnu. To znamená, měli bychom to rozpitvat na individuální rozvoj každého jednoho hráče. Měli bychom mít nějaké hráčské karty a bavit se o tom jakoby, v jednotlivých jakoby, aspektech toho sportovního výkonu, jakým způsobem se posouvá. A pak velmi realisticky budeme hrát tu skupinu umístění, to znamená tam pak už se můžeme s těmi hrát jako rovný s rovným a ukáže se, jak na tom reálně jsme. No. A je to teda pro tebe konkurenční prostředí, když jako víš, už teďka jdeme do toho s tím, že tam budou kluby, které jsou úplně někde, dejme tomu jinde, to začítá i členské základny. Je tohle dobrá konkurence pro ty kluky, když to je tolik týmů v té jedné soutěži? To nerozumím úplně, jak to myslíš. Jestli by třeba nebylo pro tu soutěž lepší, pro tu nejvyšší extraligu, kdyby tam bylo méně klubů, jenom ty fakt, jakoby, který budou hrát sobě rovní celou sezónu. A to zase bychom spěli k tomu, že se to zase změní, ta soutěž. To se může stát samozřejmě, vím, jak to tady funguje. Takhle, ta skupina střed je určitě tak, jak je na mistrovství světa, že ve fotbale skupina smrti, prostě je to skupina smrti. No. Takže tam možná bylo řešení, nebo určitě bylo řešení, ať nejsem jakoby alibistický, pokud u nás máme dominantní klub Kometa na Moravě a oni jsou i, co se týká jakoby dopravní dostupnosti blíž, o pár set metrů než my. To znamená, pokud by to hráli oni skupinu střed a my jsme hráli skupinu východ, která vypadá, že je slabší. Jo, to znamená tam, že jsme loni potkávali Frýdky, potkávali jsme ze Vsetíny,
jo, s kterými máme na zápasy, jsme loni měli vyrovnaný bilance, teď uvidíme, jak na tom bude Poruba. To znamená, tam asi by to pro nás bylo jednodušší. Jo. Na druhou stranu chápu, že za Stříněc by neměl tolik kvalitních soupeřů, kdyby ta kometa odešla. Jo. Takže ono je to jako těžko to nějakým způsobem namíchat. Připravuje klub třeba nějaké novinky na příští sezónu? Ne. Kdo ví, jak se dělá nový chlazení, to jsem se chtěl třeba zeptat, jestli tím, že se dělá nový chlazení, jestli máme už trošku jistotu, že ten led bude kvalitnější, že třeba nebudeme muset čekat do 8 minuty každé třetiny, než se na tom bude dát hrát hokej, jestli jako by to mělo být ku prospěchu věcí, nebo... Určitě by to mělo být ku prospěchu věcí. Na druhou stranu, ta kvalita ledu se skládá ze dvou částí. Jedna věc je ta technologická, a druhá je ten lidský faktor. Jo, to znamená, oba dva víme, že pokud se na ty rollbaře zakleklo, tak ty ledy byly dobrý na zápasy, na tréninky. A vždycky to vydrželo tak týden a pak samozřejmě ta kvalita toho ledu šla hluboce dolů. To znamená, tak jak my chceme být nároční sami na sebe, na ty naše svěřence, tak by na sebe nároční asi měli být všichni, pokud to někdo uslyší. a měli by jít do sebe a mohli by se to naučit asi dělat ten led, když to řeknu úplně jakoby natvrdo. A kromě nového chlazení ještě nějaké novinky? Nebo? Co se týká toho zázemí tady, tak zase lehce posuneme posilovnu, co se týká vybavení, ale žádný zázrak, že by tady přišlo 20 nových kabín nebo nějaká, já nevím, regenerační, úplně topová linka, to ne. A spíš chceme v té každodenní práci. Překvapit asi ne, protože oni to od nás očekávají. Že? Tak jak to očekávají od juniorky, že možná nemáme nejlepší hráče, ale máme největší disciplínu, největší bojovnost, tak to jsou věci, kterých, OK, tam se můžeme profilovat. To stejně v té kategorii 16. Možná nebudeme mít nejlepší stick handling, ale můžeme mít nejlepší disciplínu, můžeme mít nejlepší vůli, bojovnost a tak dále. A když to vezmeme trošku ze širšího hlediska, tak během třeba 5 let nějaká vize toho klubu? Máme nějakou takovou vizi 5letou třeba? Kdybychom chtěli být na té hokejové mapě? My jsme teďka měli členskou schůzi a kolegové mě... Se dělalo dřív, ne? Plán na 5letku. No však to tak je. Tak kolegové mě právě říkali, že jsme tam přišel jsem s nějakým plánem a mě říkali, prosím tě, už ty plány nedělej, kolega advokát, protože říká, to prostředí není stabilní. No, to znamená... To my víme, no. My můžeme reagovat vždycky až na ty podněty, které přijdou. To znamená, naše zodpovědnost je, aby jsme měli všechny kategorie naplněné, což máme. To znamená, aby jsme v tom pokračovali a pokud budeme hrát ty nejvyšší soutěže, tak aby jsme byli konkurenceschopní. No, to je zodpovědnost každého toho trenéra. Bavíme se samozřejmě jako trenéři, bavíme se o nějakým jednotným herním projevu, to znamená klíčové aspekty, když se na to někdo bude dívat, tak řekne ano, tak jako jo, to je Warriors, to je jasný. No, bavíme se o bruslení, bavíme se o tom, že jsme odvážní, aby jsme byli kreativní. Ano, to. Takže dodržovat nějakou tu koncepci herního rozvoje těch hráčů na klubové úrovni. To ví sám, že o tom se bavíme. Je to tak, to můžu potvrdit. Já mám víceméně poslední 2 otázky. Ano. První, co se týče klubových příspěvků, protože kolikrát člověk jakoby zaslechne na chodbách různé řešení těch příspěvků. Já jsem se chtěl zeptat, na jaké bázi se stanovuje víceméně jakoby výška každoročně těch příspěvků, plus jak je vlastně jakoby klub financován. Dobrá otázka. To chci chtěl říct, jako, počkej, to se připravil, dobře. Jo. Hokejová sezóna začíná 1. května a končí 34. No. My jsme v situaci, kdy rozpočet děláme de facto naslepo, protože v momentě, když schvalujeme rozpočet, tak neznáme třeba ani vyšší dotací od města Brna, co se týká mládežnického sportu. Jo, to znamená, my jsme dneska dělali rozpočet, museli jsme se dohodnout s trenérama musíš jednat leden, únor už, aby se měl nějak zajištěný březen, aby se měl zajištěný na další sezónu, ale ty nejvíc v té době, největší, nebo jedna z největších oblastí příjmu je dotace od magistrátu města Brna a ty se to dozvídáš někdy květen, červen. Jo, to znamená plus. Nevíš, jakým způsobem budou poplatky za rozhodčí, nevíš de facto, jaký budou ledy, nevíš, jaký budou náklady na dopravu. To znamená, z těch hlavních výdajových oblastí klubu, který ty dokážeš predikovat, jsou pouze trenéři.
Na druhou stranu už tom všichni ti funkcionáři, kteří se v tom pohybují, tak ty podmínky mají stejný. To znamená, ví zhruba, jakým způsobem ten vývoj jde a podle toho stanovuješ i ty příspěvky. Ty to nestanovuješ tak, abys vydělával, ale stanovuješ to tak, abys uhradil ty veškeré náklady, které jsou s tím spojeny. A samozřejmě ano, narážíš na to, že ty příspěvky, té jejich výše roste. Na druhou stranu, my jsme to počítali loni a teď vychází to zhruba jedna hodina aktivit těch dětí na 59 korun. To znamená, nebavím se o juniorce, bavím se opravdu. Takže o těch žákovských kategoriích, což samozřejmě je jakoby, OK, poměr cena výkon je v pohodě. Celková částka, pokud se bavíme někdy kolem 30 000, 32 000 korun za rok, je samozřejmě jednorázově velká. Když to pak rozpitváme. Co se týče ostatních sportů, tak asi jsme podle mě i jeden z těch, každý si říká, hokej je hrozně náročný finančně, ale když se podíváme na ostatní sporty, tak to asi nemyslím úplně, že bychom byli finančně nároční oproti třeba takovému plavání, krasobruslení a jiným sportům. Je to tak, nebo si to myslím já, je to moje domněnka? Ano a ne. No, když jsem tyhle argumenty říkal, tak na druhou stranu ty rodiče že pak řeknou, ano, ale ta jedna hokejka už v 8. třídě vydrží 2 měsíce, stojí 5 000 korun. Jo? Ale nestojí jenom 5 000 korun, přece stojí 1500 korun. Jo. A pak je to už pak tlak toho prostředí a té sociální skupiny, že oni samozřejmě ti řeknou, že oni mu nekoupí hokejku za 2000. Jasně. Jo. To znamená, pak to stojí nějaké peníze. Na druhou stranu, že víme dneska, že je tady obrovský průmysl skills coachů a za různý kempy a individuály ty rodiče zaplatí. Když to vezmeš dneska týdenní kemp za 15 000 je naprosto běžný. To znamená, oni za 2 týdenní kempy mají tady celoroční aktivitu. To znamená, když to dáš do nějakého širšího obrazu, tak to zase tak drahý není. Jakoby, jo. Nebo takhle, je to akceptovatelné. Co já se obávám toho, na druhou stranu, aby jsme se nedostali do bodu, kdy tam budou bariéry vstupu, co se týká sociálních statusů těch rodin. Jo. To znamená, aby, jak se říkalo, že ty nejšikovnější děti pochází z těch chudších rodin. To znamená, aby se nestalo, že někdo, kdo chce hrát hokej nebo dělat nějaký sport, tak aby nemohl kvůli tomu, že ty rodiny na to nemají. Proto my třeba tady máme sociální fond, kde když někdo požádá o snížení do těch příspěvků nebo úplně odpuštění, tak se nebyl nikdo, komu bychom to zamítli. Děkuji. Máš tam ještě ty něco, kolego? Já mám úplně poslední otázku. Jestli je v plánu zlepšení práce, co se týče sociálních sítí a třeba webových stránek, protože jestliže hrajeme Extraligu U16, U15, tak co se týče webových stránek, dneska jsem se na ně díval, tak to není možná ani okresní přebor. Jsem třeba díval na soupisku juniorky, kde jsou fotky kluků ze 3. třídy. Jsou tam kluci, kteří už 5 let za juniorku nehrají. Jestli je v plánu i zlepšení jakoby, na tomto, protože se ke mně třeba dostávají jakoby dotazy, my jsme dávali na Facebook nový realizační týmy, tak tam přišli jakoby zpětná vazba, kdy to spravíte konečně na webu, tak jestli je v plánu zamakat třeba i na webových stránkách. Zase chceme slyšet tu pravdu, nebo jako něco jako si... Jedině pravdu. Jo? Ono, každý ví, jak by to mělo vypadat. Problém je, že samo se to neudělá. Jo. A my jsme 2 roky tady poptávali i dovnitř klubu, nabízeli jsme to formou brigády už těm starším klukům, dneska každý na těch sociálních sítích je pořád, ale nebyl nikdo ochoten to dělat ani za drobnou finanční úplatu. Jo, to znamená, ano, tohle je naše bolavá pata, ale asi tento podcast je jeden z kroků k lepšímu, bych řekl, a budeme hledat způsoby, doufáme, že se to rozjede, jo, protože ta prezentace není adekvátní. No, ten web je asi udělaný nadstandardně, co říkají experti, ale je to jako když máš Ferrari, máš v garáži nejezdíš. No, takže ano, měli bychom to provětrat asi. Jo. Takže využijeme toho a pokud jsou nějací hokejoví nadšenci i mimo klub a měli by zájem se podílet na práci se sociálními sítěmi a promo klubu, tak jsou vítaní. Napíšeme mail do popisku. Na pana Sikory. Kdo se bude chtít připojit k nám do naší hokejové rodiny, tak neváhejte napsat. Já mám už jenom poslední ani ne otázku. Spíš bych nechal prostor pro tebe, jaký vzkaz hráčům nebo rodičům bys chtěl ještě takhle veřejně poslat.
To asi nejsem přítelem nějakých velkých prohlášení a vzkazů, takže pokud jim budeme chtít něco říct, tak jim to řekneme face to face. Dobře. No, a nebudeme jim nic vzkazovat. Tak já bych ti poděkoval za rozhovor, popřál ti hezký léto a všechno nejlepší do nové sezóny. No a podobně. Děkujeme. Jo, ať se nám daří. Děkujeme. Tak my vás vítáme u druhé takové odlehčenější části, kde budeme už jenom my dva s kolegou. Budeme se zabírat nejrůznějšíma tématama, ať už hokejovýma, nebo možná i nějaký mimo hokejový nakousneme, ale primárně se teda budeme věnovat sportu a žádné politice a ničemu dalšímu určitě ne. Maximálně třeba nějakou seznamku bychom pomohli. Ale... Nevím pro koho, No pro to je trenéry jedno. jako takhle, že uděláme trenérskou seznamku. Pro někoho, to je jedno. To bychom pak... Dobře, uvidíme, můžete napsat samozřejmě do komentářů, co byste rádi tady v té druhé části třeba pravidelně viděli, jestli nějaký okýnko nebo nějaký blok stejných věcí každý ten díl, to už necháme tak nějak na vás. A nejenom do komentářů, ale máme i mailovou adresu. Výborně, znovu tam ukážeme. Malý velký podcast @seznam.cz. I tam můžete psat náměty, co byste rádi celkově v podcastu, jakého hosta byste třeba rádi viděli a my se budeme snažit to splnit. Samozřejmě pokud to nebude Andrej Babiš třeba. nebo Donald. Donalda zvládnem si myslím, ale. Kačera. Přesně, Kačera Donalda. Dobře, jak už jsem říkal, bude to trošku asi uvolněnější tato atmosféra, takhle ve dvou. A já bych rovnou začal prvním tématem, a to je nedávno skončené mistrovství světa v hokeji. A to mě zrovna zajímá u Ano. tebe, Ano. protože já to přesně nevím, nevím, jak to máš, ale tuším, ty máš dvojí občanství? Nebo Ne, máš mám jenom slovenské občanství. slovenské Dlouhodobě občanství. žiju v Česku, takže mám takový povolení k trvalému pobytu a mohl bych si zažádat o české občanství, ale vlastně nemám k tomu důvod. Takže se nabízí otázka, jak jsi jakoby vnímal to vystoupení vaší reprezentace. A máš ještě To je jako doplňující první, otázku? to je Dobře, první pojď, otázka. druhou. A pak k tomu dodá, pak jakoby bude další. Dobře, co se týče slovenské reprezentace letos na to mistrovství, nutno podotknout, že tolik omluvenek, co měli Slováci jako z řad hráčů, tak si myslím, že neměl žádný jiný manšaft, co se mě dostalo kolem 30 omluvenek, což je jako opravdu velký číslo. Takže vlastně povolali spoustu mladých hráčů, byl to vlastně nejmladší tým na letošním mistrovství a velice mě překvapili ti hráči, ti mladí, jo, Chromiák a Višňovský mladý, neuvěřitelný back, který jako kreativně, a to kolik má roku 19 let, tak jako hodně slušný. Ale třeba hráči typu, který tam byli jakoby tahouni, bratři Pospíšilové, tak ty mě až tak nenadchli. Na to, jako měli roli v tom týmu, tak čekal bych od nich trošku víc. Jo, samozřejmě jsou to provokatéři, to víme všichni, hledejme na ten starší, ale nesplnili moje očekávání těch vůdčích osobností toho týmu. To mě spíš třeba Adam Liška a tady ti mladí kluci, mě přišli mnohem větší vůdcové těch jednotlivých pětek nebo celého toho týmu, než ti dva, kteří tam byli prostě vyloženi jako hvězdy. Jasně, takže kdyby měl tu moc jako, a mohl ovlivnit nějak ten slovenský hokej, tak co bys udělal, aby už se nikdo nikdy slovenským hokej neposmíval? A on se kdo posmívá? No, to je, když třeba ve školce, ty děcka špatně jíjou to lžičku, jak mu říkají, držíš to jak Slovák hokejku. O tom teda nic nevím, ale ještě do školky nechodí. Musíš si pustit lajnu. Aha, tak to je možná to, to jsem neviděl celý. Je to těžký, protože ve srovnání s Čechama, když to srovnáme, jakoby jsme nejbližší sousedi, že jo, bratia, tady z té míry ještě dávněji jsme byli i stejný stát, tak po tom rozdělení v podstatě Češi to vyhráli na plné čáře, protože zůstali v té nejvyšší úrovni, na tom světovém šampionátu a tak dále. Když se podíváme na členskou základnu, nechci si vymýšlet ty čísla, ale je to 10% toho, co vlastně mají Slováci, nebo Slováci mají 10% toho, co mají Češi, těch hráčů. A i přesto jsou pořád schopní jim být konkurenceschopní těm Čechům. Viděli jsme to na tom mistrovství letos, samozřejmě, kdy Češi měli na mále za mě a pomohli jim gól, který v mých očích teda platit neměl, s tím se možná pobavíme posléze. Ale je to náročný. Já upřímně tím, že jsem celou dobu v Česku, i co se týče hokeje, tak jsem drtivou většinu hrával v Česku, mládež jsem nikdy nehrával na Slovensku, takže já úplně nevím ty inside informace, jak to tam funguje. Ale u kormidla je za mě ten nejzkušenější a nejvíc schopný člověk, který by tam mohl být Mirko Šatan, takže jako ten má moji plnou důvěru. Já zase, jakoby, když to tak vnímám kolikrát,
tak mně přijde, že tam vládne ještě možná větší jakoby chaos a třeba nespokojenost těch rodičů než tady. Jako, jo. To je dost možný. Že tam ještě, že zatímco od nás utíkají hráči do Švédska, do Finska, tak ze Slovenska to berou ještě přes Českou republiku. Je to tak. A myslím si, že by to bylo ještě víc, kdyby to nebylo prostě omezený, že jo, dneska v žádné soutěži nesmíš mít slovenského brankáře. je to tak? Mládežnické. 2+1 podle mě, ne? +1 můžeš mít. No v juniorce nesmíš mít. Vůbec? Nesmíš mít golmana, nesmíš mít. Ale loni to bylo ještě, ne? Nemohl jsem už ani v juniorce. A můžeš mít 2 cizince víceméně. A je tam poplatek jako kráva, takže Zajímavé, se to že snaží Ukrajinci se jakoby... jako cizinci neberou, ale Slováci ano. To asi Do toho nebudeme vůbec jako zabředávat, nechceme tu politiku řešit, co jsme řekli. Jasně, v tomhle asi máš pravdu, že ti Slováci častěji utíkají do Česka, protože si soutěže jsou určitě kvalitnější, to každopádně. A když se vlastně, nevím, kdo mi to teďka říkal, nějaký kolega, trenér, tak, který viděl spoustu týmů různě po světě, tak řekl, že nejlepší vozový park má Slovan Bratislava z řad rodičů. Jo, takže tam je to, a častokrát to slýchám, že tam je to hrozně moc o penězích. Bavili se o tom v té první části, že ten hokej je drahej, ale na tom Slovensku to je vidět ještě mnohem víc, že fakt ti movitější třeba, tak mají těch možností mnohem víc, než tím méně movití. Tak pravda je, že za mě Slováci hráli mnohem hezčí hokej, než jsme hráli my na letošní mistrovství světa, kdy my jsme tam nepředvedli vůbec nic. Ta nominace byla, samozřejmě nominaci si dělá hlavní trenér, který za to nese zodpovědnost, udělal to tak, jak udělal, že prostě milion lidí, milion názorů. Jasně, ale zase byl jeho poslední ročník, mohl se rozhodčit pro mě za mě už tam prostě někteří by neměli, bylo to za mě na základě toho, že vyhráli v roce 2024 v Praze, tak tam někteří prostě to místo měli víceméně daný. Takže ta nominace za mě byla špatná, ale jak říkám, nesl si za to zodpovědnost hlavní trenér a dopadlo to tak, jak to dopadlo, ale říkám, za mě se na to nedalo celý mistrovství z naší strany dívat. Takže ty jsi s výkonem Čechů nespokojený, jestli to chápu správně. Jednoznačně. Vidíš to, já jsem s výkonem Slováků naprosto spokojený. A já to chápu, protože i v tom zápase proti nám byli Slováci jednoznačně lepší a rozhodla červenková křič v patě. Jako takhle, když se dostaneme k tomu gólu spornému, ten gól se dal uznat i neuznat. Vždycky by byl někdo nespokojený, tak to prostě je. Jo, těžký byl to rozhodčího za mě, určitě. Asi nejtěžší moment si myslím na tom mistrovství, jako co se týče rozhodování. Jako těch sporných situací tam bylo hrozně moc, ale tohle byla asi ta nejvíc jakoby půl na půl. Fakt to bylo 50/50, mohlo to uznat, neuznat, bylo to v podstatě úplně jedno. Ale zase to není o tom jednom gólu, že jo. Když se dostaneme zpátky k těm Čechům, řekni mi jednoho hráče, který tě mile překvapil, nebo dejme tomu tvůj takový tip na nejlepšího hráče českého národňáku, a zase někoho, kdo tě nemile překvapil, kdo tak za mě si myslím, že Galvas odehrál slušný mistrovství. Souhlas, to jako naprosto. Jeden, ale řeknu 2. Alešer za mě taky pohodlně to zvládl v obraně. A dopředu, ale asi bych hledal v útočnících hráče, kteří zklamali a za mě prostě byli vyhořelí Pardubičáci, Sedlák s Červenkou, kteří prostě toho měli po té sezóně plný zuby a na tom mistrovství se tam nepředvedli víceméně nic. To asi taky souhlasím na to, že spolu odehráli jako tady několik zápasů, nebo několik desítek zápasů už prostě pohromadě, tak bych od něho čekal trošku větší chemii, což teda to až tak vidět nebylo. Ale zase večer v hotelu na baru to třeba fungovalo lépe. To je dost možný, o tom teda my nic nevíme, ta částka nesouhlasí, já o ničem nevím. Pravda je, že sportovci nepijou. Přesně tak, přesně. A určitě hokejisti rozhodně ne. Ti už vůbec ne. Když jsme u té nominace, chyběl ti tam někdo v té nominaci české? Koho bys ty vzal? Já bych vzal určitě Petra Sikoru. Doufám, že je Petr. Že jsem neskomolil křestní jméno. A za mě bych vzal Klapku. Ale to jsou prostě, že jo, kdyby jsme odvezli zlatou ze Švýcarska, tak tady to vůbec neřešíme. Ale prostě možná bych ještě víc mladých vzal. Jako, hůř by to určitě nedopadlo.
Souhlas. Taky bych jako ten rozvoj těch mladých hráčů rozhodně preferoval nad tím, abychom udělali nějaký úspěch nebo medaili. Zvolil bych asi i jiný golmany. Myslím si, že Frodl si jako zasloužil příležitost. Jo. Těžko. Tam samozřejmě škoda toho NHL, protože spousta těch topových českých golmanů tak prostě byli pořád v playoff, takže jako... A hlavně po tom roce, kdy byla olympiáda ještě, tak si myslím, že by stejně nepřijeli. Tak viděli jsme to u Pastrňáka. Otázka je, jestli opravdu není nesmysl v ten rok, kdy je olympiáda, dělat ještě mistrovství světa. Z pozice jakoby, pak té kvality těch manšaftů, na druhou stranu, že jo, je to všechno prostě biznis. Tak ale vem si zase na druhou stranu, pokud by zůstala jenom olympiáda, tak množí by neudělali takový sport, který by udělali, že jo? A to udělali jenom proto, že ti hráči tam nebyli. Je to biznis, za mě 16 týmů na mistrovství světa je prostě nesmysl. Tam 80% nebo 80% zápasů v základní části nemá absolutně žádnou úroveň. Myslím si, že se na to, nevím, jakou to má sledovanost, já už se na to třeba vůbec nedívám. Tak viděli jsme to návštěvnost těch zápasů, které byly méně atraktivní. Slovinsko, Velká Británie zrovna není jakoby hit paráda, hokejový fanouška, takže bych to, že jo, si pamatuju dobu, protože už něco pamatuju, kdy bylo mistrovství světa o 8 týmech a bylo to zápas úplně o něčem jiném. Když odhlídneme od těch Čechů a dejme tomu Slováků, který tým byl pro tebe takový jako nejhezčí hokej hrál a který si byl nejvíc? Komu nejvíc fandil, dejme tomu? Tak do semifinále za mě Švýcaři, jo. Pak prostě zase to neunesli evidentně v hlavách, protože už není náhoda, že třetí rok po sobě prohráli finále, to se může stát, ale že třetí rok po sobě nedali góla, tak to už asi nebude úplná náhoda. To s tebou souhlasím, taky jsem byl zastáncem, taky jsem fandil, když odhlídnu Čechu Slováku, tak nejvíc těm Švýcarům. Když se dostali do finále znova, říkám si, to už není možné, aby znova spadli. A když jsem pak viděl toho výraz Ambíla, který tam stál a předával ty ceny, tak to bylo pro mě úplně... Já jsem měl sám slzy v očích, když jsem viděl jeho, jak byl z toho zdrcený, protože to fakt není náhoda. No tak hlavně ta generace pomalu stárne, že jo? Dneska už jim všem 32, 33 a za mě možná promarnili poslední rok, kdy to ještě mohli zvládnout a teď už to nebude tak jednoduchý. No. To s tebou souhlasím. A na druhou stranu prostě jsou to hokejové příběhy, že jo? Švýcaři ho nenapsali, napsal to Barkov, který celou sezonu nehrál a pak se ukázal, prostě dokázal se připravit na mistrovství světa, byl to ten správný lídr a dovedl Finy až k titulu a krásný příběh, jo. Tohle bych přesně třeba očekával od těch lídrů, když se bavíme o těch Slovácích, třeba tak o těch bratrů Pospíšilových. Takový lidé jako Tahouna, který byl celou dobu vyklidněný, ten Barkov nepřevedl žádný exces, hrál s naprostým klidem a zvládl to bravurně. Otázka je, že jo, když tak jakoby člověk vnímá třeba tady v Brně Kristiána Pospíšila, tak mně přijde, že pokud on jakoby nehraje pod svou emocí, tak prostě není vidět a nepodává vůbec žádný výkony. To může být něco do sebe. Že prostě on potřebuje tu emoci k tomu, aby prostě, samozřejmě je to na hraně, že jo. Ono by bylo vidět, když vlastně nebyl vybraný do nominace na olympiádu, tak co potom předváděl na tom ledě? On byl neuvěřitelný. On měl největší fazonu, když nebyl vybraný do nominace na olympiádu. Tak v ten moment hrál nejlepší hokej podle mě možná ve své kariéře. Určitě. A zase jsme u těch emocí. Přesunul bych se k dalšímu tématu, protože máme v finále NHL. Las Vegas, Carolina. Je to tak? Stav je momentálně, samozřejmě, až vyjde podcast, tak už možná bude konec. Možná konec, ale teď je momentálně stav 1-1. Je to tak? Já si myslím, že jo. Můžeme se podívat z kontrolu. Jasně, ne, víme. Ale je to takový celkově divoký. Že na to, že opravdu je to finále, že poslední zápas 4-0 vedlo Las Vegas, že 4-4 a nakonec 5-4. Za mě zajímavý průběh i těch sérií předtím, že tam bylo hodně tady těch zápasů, jakoby, když se to otáčelo, tak tam je to prostě super reklama na hokej. Přesně, jako divácky je to absolutně nejatraktivnější playoff, co jsem já třeba, jako co si pamatuju. Protože ten zápas je jak na horské dráze, nikdy nemáš toho vítěze jasného už po první třetině, vždycky si to prostě taháš do toho konce a teďka nejsem v tom zběhlej, ale podle mě bylo nejvíc prodloužení, co jako si já pamatuju. Kolik bylo prodloužení teďka v letošním playoff a kolik bylo třeba v loňském. Jo, to znamená, že ta kvalita se zase vyrovnává, což je za mě jako správně a bylo by divný, kdyby v finále vyhrál někdo 4-0 třeba, dejme tomu, nebo 4-1. A je určitě divácky atraktivní a my asi přejeme Hertlíkovi Stanley Cup, ne? No, můj třeba oblíbený hráč to není, co se týče NHL. Tak ale to beru tak, jako, že to je jediný Čech tam, jo. To je pravda, ale já to třeba přeju trenérovi Karoliny.
teď si vzpomenu na jméno, nechci ho zkomolit, ale ten má vlastně tu historii spjatou jenom vlastně s Carolinou a tomu to přeju asi nejvíc, upřímně. Jako neříkám, že jenom jemu, ale z těch všech hráčů realizačního týmu, tak i jemu to přeju hrozně moc. Tam je ještě ten Rod Brida Moore, nebo ne? Je tam pořád, je to on, já jsem si nechtěl úplně to jméno zkomolit, ale ano, je to on. A když to zvedl samozřejmě jako hráč, tak to bylo něco a pokud to zvedl jako trenér ještě, tak co chceš víc? To už v té kariéře podle mě dokázal všechno a už jako nic víc, OK, vyhrát třeba ještě olympiádu. Takže si pojďme tipnout, kdo nakonec zvedne Stanley Cup. Vegas nebo Carolina? Já jsem pro Carolinu. OK. Jsi pro Tak Vegas? já dám Vegas a Výborně. pak se vyřídíme podle toho. nějakým mokem. Souhlasím. Když jsme ještě u toho finále, co si myslíš, že bude klíčový faktor? Co to rozhodne to finále? Budou to tady ti snajpři třeba? Bude to chemie toho týmu? Myslím, že nakonec to rozhodnou také vždycky golmani. Kdo prostě zachytá líp, což se nestalo, že jo, teďka v tom posledním zápase 4 góly je hodně. Tak plus ten v tom prodloužení byl hodně nešťastný. To bylo... Jako takovýho góla nechceš dostat, když se dostaneš ze stavu 0-4 na 4-4 a ještě už v nějaké 25. prodloužené minutě, že jo, to už je taky cítit v těch nohách, takže takový gól dostat nechceš. A může to tu sérii jakoby ovlivnit a naklonit na stranu toho Vegas, že jo. Naopak, kdyby v tom prodloužení Carolina dala toho góla, tak si myslím, že by bylo hotovo. Takhle si myslím, že je v menší psychické výhodě Las Vegas. No potom určitě samozřejmě jsou naburcovaní z toho. To jako otočit takhle zápas je pro nás jako hráče i pro trenéry, když to máme jako z vlastní zkušenosti říct, tak je to něco nepopsatelného. Asi jsem nikdy neprožíval víc emocí, než když otočí zápas, ať to je ze 2-0 nebo ze 4-0, nebo to je úplně jedno. No, musíš zase naopak stát na střídačce, kdy ho ztratíš, ze stavu 4-0, jo? A ty kluky zase pozorou zpátky nahoru. Znám to z letoška hodně dobře, ztratit 5-6 zápasů v posledních 2 minutách, Takže dobře, takže teď si řekneme jako trenérovi, co bys poradil trenérům, jak potom s těma ne klukama, to už jsou samozřejmě muži, tak jak je zase motivovat dál po takovýmhle zápase, co si myslím, jim řekneš? že u těch chlapů už ten trenér tam jakoby hraje minimální roli. Že to jsou takový profici, kteří už víjou, jakoby, jak se sami na to připravit. Že ti trenéři spíš detaily do hry, ale jak by se měli připravit a to jako povzbudijou, zopakujou detaily, ale že by jako, myslím si, že i v tom věku už ti hráči moc dobře vědí, co a jak. A ty to děláš třeba, když jsme teda jako konkrétně u těch rad těm hráčům. Ty předpokládám ještě pořád seš do jisté míry ten trenér, který jim radí a pomáhá jim, protože nejsou to ještě ti hráči úplně tak vyspělí. Samozřejmě, že jo, když se ti to stane poprvé, podruhé, tak to může být nějakým způsobem smůla, nějaký souběh okolností. Když se ti to stane po páté, tak naraz vidíš, že už to prostě náhoda nemůže být a že prostě tomu týmu v závěru něco chybí. Třeba víc prostě obětavosti, nasazení. Jo, takže na začátku je určitě povzbudíš, že jo, když se ti to stane na začátku, poprvé, podruhé, pak už se snažíš hledat jakoby ty důvody, proč se to děje. A našel jsi ty důvody? No, myslím si, že to bylo tím, že jsme nebyli dostatečně jakoby obětaví a nebyli jsme ochotní na tom ledě v těch posledních 2 minutách prostě, jak se říká, umřít. Ono, poslední 2 minuty, co se říká, to jsou 2 minuty, ale pro toho hráče a trenéra to může být klidně půl hodina, protože nejsme samozřejmě v basketu, kdy reálně ty 2 minuty trvají klidně půl hodiny, ale ten čas s tím koncem zápasu plyne mnohem pomalej. Přesně. Je tak? Je to tak. A teď se zasekla, nevím jak dál. Výborně. To se tak někdy stává, ale v poznámkách se taky nic nenajdu, takže to možná vystřihneme tohle. Máme tam něco dál ještě, kolego. Ještě bych se přesunul k akci, která začíná za pár dní. Celosvětová. Pravda, jasně. Začíná nám fotbalový mundiál. Mexiko, Kanada, Amerika. Je to jako brutálně rozprostřený, takhle daleko od sebe, ty přelety, ty přesuny, to je jakoby brutální, ty časový pásma. Víceméně je to úplně stejný případ jak mistrovství světa v hokeji. Poprvé v historii na to mistrovství světa startuje 48 týmů. Jo?
A přitom tam jakoby za mě nejsou topový týmy, jako je Itálie, jo, a je tam Curacao, nebo je tam země. jako úplně jakoby za mě nesmyslný tým, že ta kvalifikace je prostě dělaná globálně tak, aby tam z každého kontinentu prostě někdo byl, ale prostě ti jako mělo by to být prostě zase pro nejlepší týmy, pro nejlepší fotbalisty a nejsou přesvědčený o tom, že tam prostě jsou. A proč si myslíš, že tak je? Proč tam tolik týmů? A není tam jenom to nejlepší? No to je stejný případ, jak mistrovství světa v hokeji. Že? Čím víc zápasů, tím víc prostě peněz za přenosy, za všechno. Prostě dneska už je všechno o penězích. Že? Dneska už jakoby ten sport přestává na té vrcholové úrovni být sportem. Že? Je to víc business, to s tebou souhlasím. A máš nějakého favorita? Já úplně, že bych řekl, jakoby jeden tým asi ne, ale věřím tomu a typu, že to vyhraje zase nějaký evropský tým. Španělsko, Francie. I když říkat v dnešní době o Francouzi, že jsou evropský tým, když se podíváš na tu fotku před zápasem, tak ale to už zase jdeme někam. Podíváš se do pasu a tam to prostě bohužel pořád je. Takže myslíš, že to bude Evropa? Já si myslím, že to bude někdo z Evropy. Ale zase Argentina po druhé to nezvedne, jo? Zase nejsou takový jakoby fotbalový odborník, ale typuju to na někoho z Evropy, takže zbrojovka. A kdo to neví, samozřejmě ta kolega je velký fanoušek zbrojovky, tímto zdravíme kohokoliv, kdo se dívá ze zbrojovky. A kdybyste nějaký volný lístky, tak určitě napište. Pernamentku, pardon. Do VIPčka ideálně. Co si myslíš o těch nových pravidlech? Nevím, jestli to teď jsem poslouchal kolegy z podcastu Desítka Pleva Horváta, kde to právě jakoby probírali. A jako částečně to může jakoby prospět v něčem. Některé pravidla třeba o rohovém kopu jsou takový jakoby nejednoznačný, takže nevím, to ukáže prostě až příští tady měsíc. A zase to se jen o tom, se nějak v hokeji třeba, jak si ty pravidla vyloží ten rozhodčí a jak on ty jednotlivý akce bude posuzovat samozřejmě. Jo, je pravda, že prostě kolikrát ten fanoušek nadává a co si budeme jakoby pořádně ty pravidla jakoby nezná, když to ten rozhodčí se předpokládá, že je zná dokonale a rozhoduje prostě podle nich a tomu fanouškovi to někdy přijde divný, ale prostě tak to je. Ale není třeba špatně, že ty pravidla se takhle pravidelně mění? A já bych neřekl, že se pravidelně mění. Tak vždycky jde nějaká nová změna, co se týče mistrovství. Tady toto jsou třeba jakoby za mě zásadní jakoby změny, ale je to prostě potřeba v rámci zrychlení té hry, protože kolikrát, že to se hraje 90 minut a pak se zjistí, že se hrálo 27. A pak se nastaví 16 minut nastavení, což je nesmysl. Takže jakoby určitě nějaké věci se změnit musí. No. A když odbočíme od fotbalu, jsou nějaké pravidla třeba v hokeji, který bys ty zavedl nebo zase zrušil? Nevím, já ty pravidla v hokeji úplně neznám, takže... Výborně. Takže ne, tak já jako... Nic mě takhle nenapadá, že jo? Tak já si pamatuju ještě, když byl postavení mimo hru na střední čáře, že jo? Jasně. Takže ten vývoj je taky kupředu, že jo? Tak jako myslím si, jako už prostě je to doba, všechno se mění, tak prostě si na to musíme zvyknout. Samozřejmě my starší už si na ty změny zvykáme trošku hůř. No, i ti mladí někteří nechcou vůbec o změnách ani slyšet a jsou rádi, že si kopou na tom svým vlastním písečku a nepotřebují vůbec nějakým způsobem rozšiřovat tu svou komfortní zónu. Což zase na druhou stranu za mě, pokud ten člověk chce růst, tak to musí neustále dělat a musí ty změny přijímat. Ať už to je v osobním životě nebo profesním. Když zase odbočíme od sportu. Ano. Co ty a osobní profesní život, jak to zvládáš skloubit s hokejem? Protože kdo neví, a možná někdo ví, tak kolega není jenom hokejový trenér, ale má toho mnohem víc na sobě. Tak jak je to těžký z dlouhodobého hlediska, protože tomu hokeji se věnuješ dlouho. Zažil tady ještě zimák nebo úvoz bez střechy. Tak jakým způsobem je možné to skloubit z pozice trenéra a normálně pracujícího člověka? Dá se to vůbec dlouhodobě udržet? Tak je to těžký, samozřejmě, dlouhodobě se to udržet asi dá.
Vidíme. Otázka je, jak dlouho se to dá udržet, že jo? A za jakou cenu? Ale prostě zatím se to dá. A se vrátil k tomu mistrovství světa radši. Dobře. Ty tipuješ koho jako vítěze? Asi souhlasím s tebou, že to bude nějaká Evropa. A mně se líbí jako Holandsko určitě, nebo Nizozemsko. Řekneš Japonsku. Japonci se mi líbí, ale ne co se týče fotbalu. To je zase trošku něco jiného. Ale vůbec bych se nebál jako i nějakých Japonky klubů. se ti líbilo. Japonky taky úplně ne, ty jsou moc nízký na mě, bohužel já se svojí výškou jako Japonka úplně nepřipadá do úvahy, ale spíš třeba jako automobilový průmysl, co se týče Japonska, když jsme teda u toho. Jaký výhody by to mohlo mít? Řekni nějaký, kolego. Když jsme u toho, pojďme nějaký, máme uvolněnou atmosféru. No pojďme k těm, takže jakoby japonské automobilky. Japonské automobilky, pojďme se vrátit zpátky k tomu fotbalu. Za mě Holandsko může být zajímavý překvapení toho turnaje, Nizozemí, přesně tak. No a určitě jako bude zajímavý, jak se k tomu postaví Argentina, jestli bude chtít obhájit ten titul a samozřejmě jak se k tomu postaví Brazílie. No, tady ty velkomoci, dejme tomu, nebo asi největší jména, co se týče fotbalu, nebo tak to já vnímám, já tady nejsem úplně fotbalový fanoušek, ale rozhodně Argentina, Brazílie patří podle mě mezi top. Ani jsem nesovat ten žebříček nějaký té FIFA, kdo tam je vůbec první. A oni jsou určitě braní jako nějakým způsobem papírově nejsilnější, ale za mě to nevyhraje ten papírově nejsilnější tým a zase bude nějaký překvapení. Těch zápasů tam bude hrozně moc, ty skupiny jsou, jak jsme už říkali, 48 manšaftů je extrémně moc, to znamená v těch základních skupinách se může toho stát hrozně moc. A děj se vůle boží potom v těch vyřazovacích bojích. No. A samozřejmě taky, jak dozvládnout to cestování, jak to jsi říkal ty, protože to bude extrémně náročné, není to jenom o tom přeletu, ale je to nějakým časovým posunu a tak dále. Počasí, přesně tak. Jo, někde bude extrémní vedro, což je jako pro hráče, který musí hrát venku na slunky, já bych to třeba jako z pozice hokejisty, který je zavřený na zimáku, nedokázal vůbec jako si představit. Takže i tohle bude určitě hrát ten faktor, jak tomu ty hráči, nebo jak to ti hráči zvládnou, tady ten nápor. A víme, že mistrovství je jedno z nejslavnějších sportovních událostí na světě. Takže i ten nápor ze stran, dejme tomu fanoušků, médií a tak dále. Tohle bude určitě hrát taky roli za mě. Takže pojďme na závěr ještě říct takový nějaký typ, jak si myslíš, že dopadnou naši, postoupí ze skupiny vůbec? Tak ta skupina není až tak těžká za mě teda, hrozně tam jsou nabitější skupiny a určitě to přeju, aby postoupili, ale zase jako buďme nohama na zemi, vzhledem k tomu, co předvádí poslední roky, tak buďme rádi, že tam vůbec tí Češi jsou teda. Už to je za mě jakoby úspěch. I když teda těch týmů tam je samozřejmě celkem dost, ale už se probojovat na to mistrovství je za mě úspěch pro každý ten klub menší, nebo ne klub, ale ten stát, který nemá úplně takovou historii v hokeji jako ve fotbale, jako třeba ta Argentina, Brazílie, který prostě tam musí být a bez nich by to, nebo dejme tomu Itálie, která tam třeba není, tak pro ně to může být, nevím, jak oni to třeba teďka vnímají, že tam oni nejsou, protože kolikrát oni vyhráli mistrovství? No tak to chceš po mně moc, ale... Tak ty takový fotbalový fanoušek bys měl vědět. No, tak jako chodící encyklopedie nejsem. A je to už po druhé, podle mě, ne? Co nepostoupili ani na mistrovství. Je to víckrát, no, co nepostoupili na mistrovství světa i Evropy. Přitom, co se budeme bavit, jako italská soutěž patří těm nejlepším v Evropě a celkově tím na světě, že evropské soutěže se bavíme o těch nejlepších na světě. A je divný, že prostě Itálie tam není. No, ale to už je třeba zase na další díl. No, doufám, že ne o fotbale. Teď jsme zabrousili v našem hokejovém podcastu do fotbalového prostředí. Tím bych to asi pro dnešek ukončil. Můžu s tebou souhlasit, já ještě na závěr bych rád zmínil, že na našich webových stránkách na merči, respektive na fanshopu, máme nový merch. Já jsem tady první protagonista, který ho má, je to taková letní šiltovka, takže neváhejte, kupujte, určitě se hodí do léta, protože je to taková trackerka, která má síťku vzadu, nebude vám vedro a má moc pěkný tvar, takže já jsem naprosto spokojený a už z hlavy asi nesundám. Takže tímto bychom ukončili náš první díl. Doufejme, že zaujme, alespoň částečně samozřejmě se omlouváme za počáteční neduhy, budeme na tom se snažit pracovat a určitě v druhém díle zase pozveme nějakého zajímavého hosta. Už dokonce tak nějak víme, kdo by to měl být. A budeme se těšit, že nás budete dál sledovat. Souhlasím, určitě nebojte se napsat nějaké vaše podněty, nějakou klidně i konstruktivní kritiku snesem.
Jo, když to nebude konstruktivní, tak to prostě odstraníme a přejdeme samozřejmě. A samozřejmě píšte i nějaký podněty, co se týče hostů. Říkám, do toho druhého dílu už někoho máme předranýho, ale třeba třetí díl zatím je otevřený. Otázka, jestli vůbec vznikne takový díl. To vznikne vůbec druhý. To uvidíme podle vašich reakcí. Každopádně děkujeme za pozornost, určitě můžete sdílet, lajkovat a my se těšíme teda na Brzkou sledanou zase příští měsíc. Ahoj.